Na co hasiče, když tady máme žíželnu? And the masters of the universe. I am Adam, Prince of Eternia, defender of the secrets of Castle Grayskull. This is Cringer, my fearless friend. Fabulous secret powers were revealed to me the day I held aloft my magic sword and said, "By the power of Grayskull." Cringer became the mighty Battle Cat, and I became the most powerful man in the universe. Only 3 others share this secret. Our friends, the Sorceress, and Orca. Together we defend Castle Grayskull from the evil forces of Skeletor. Aby si nespadl. And the masters of the universe. I am Adam, Prince of Eternia, defender of the secrets of Castle Grayskull. This is Cringer, my fearless friend. Fabulous secret powers were revealed to me the day I held aloft my magic sword and said, "By the power of Grayskull." Cringer became the mighty Battle Cat, and I became He-Man, the most powerful man in the universe. Only 3 others share this secret. Our friends, the Sorceress, Man-at-Arms, and Orca. Sílu ti to dává, doufám. Hej, dobře, dík. Ty vole, pohoda. Já jsem se asi zamiloval. Ne, žila ty na ně hází lásku, čo? Hodíš na ně lásku? Házíš lásku. Já se soustředím dneska na něj. Chtěl se do něj pěkně vykouřit. Ale hejme se jí z toho prdelka. A jak dlouho se věnuješ kouzlení žížela? To já nevím. Poprvé jsem viděl kouzla, tak kolik mi bylo? Teďka mi bude 19, tak v 16 jsem viděl poprvé kouzlo. A? Si dal ty jo, to cíko do kafe, ne? Ne, viděl kouzlo, ne? Udělal kouzlo, viděl kouzlo. A teď seš teda tak jaký level, nebo? Nevím, typuju to tak na 7. level za 100%. A expíš to? A to je jako procento 1 level, jo? No 1% je 1 level. Ještě. A chtěl bys to dotáhnout až... Až budu mít 100% sílu, tak nevím, co budu umět. Jasný, to neumí asi nikdo, ne?